Tak, já vás vítám u další online hodiny fyziky. Tentokrát to bude na téma elektrické napětí a elektrický proud. A opět tady máme takovou úvodní situaci. Máme tady Jirku, který si potřeboval posvítit tady tou svítilnou a ona mu nesvítí. Tak, teď ho napadne, proč to asi bude. Vy můžete zatím přemýšlet, my si řekneme tu dnešní látku a nakonec uvidíme, jestli jste měli pravdu. Tak, to je to elektrický proud. Elektrický proud je uspořádaný pohyb nabitých částic. My jsme si v předchozí hodině, která se věnovala elektrickému poli, řekli, že pokud látka umožňuje volný pohyb částic s nábojem, tak mluvíme o vodiči a pokud necháme pohybovat uspořádaně, to znamená stejným směrem, tak pak mluvíme o elektrickém proudu. V kovech již víme, že se mohou pohybovat volné elektrony, takže v kovu ta situace bude vypadat následujícím způsobem. Představte si, že je to vodič, kovový drát a pokud my přiložíme z jedné strany záporný náboj, z druhé strany kladný náboj k tomu vodiči, tak volné elektrony, které jsou uvnitř toho vodiče, se nám můžou uspořádaným způsobem pohybovat. Takže takto by vypadal elektrický proud v kovovém vodiči. Dále jsme si řekli, že v plynech a v kapalinách jsou nejenom elektrony, ale jsou zde obecně kladné a záporné ionty, takže v těch kapalinách a plynech, představte si, že je to třeba plyn a nějaký výboj v plynu, nějaká výbojka, tak při stejné situaci, že přiložíme kladný a záporný náboj, ten pohyb bude takový. Takže kladné částice, kladné ionty jdou k zápornému pólu, záporné jdou ke kladnému. Tak, pokud bychom to chtěli nějakým způsobem nadefinovat, tak elektrický proud se značí velkým písmenem I a je dán podílem náboje, který projde vodičem za jednotku času. Takže elektrický proud je náboj, který projde za čas tím průřezem toho vodiče. Tak jednotkou 1 ampér, asi opět tušíte, že ta jednotka bude po nějakém významném fyzikovi, tentokrát je to francouzský fyzik a tady vidíte jeho podobiznu. Měříme elektrický proud ampermetrem, tady je schematická značka ampermetru, jak se značí a je dohoda, že elektrický proud prochází od kladného pólu k zápornému, znamená od plus k mínus. My víme, že elektrony jdou k plus, kladné ionty jdou zase k mínus, ale aby se fyzikové nějak mohli shodnout, tak je domluveno, že se bude brát, že směr elektrického proudu je od kladného k zápornému pólu. Tak se to bude také značit. Tak, řekli jsme, že elektrický proud se měří pomocí přístroje ampermetr, tak já zde mám takovou ukázku ampermetru, toto je moderní už ampermetr, který můžete měřit procházející proud například vodičem, aniž byste museli ten vodič nějakým způsobem odizolovat a zkoušet přímo na tom holém vodiči, jestli proud prochází. Na principu, jak to funguje, se budete učit až ve vyšším ročníku a bude to kapitola elektromagnetická indukce. Takže takovýmto způsobem se dá určit, zda prochází a jak velký proud tady tím vodičem. Velice často se to používá třeba při opravách elektřiny u automobilů nebo u takovýchto strojů, jak vidíte zde. Pokud budete doma chtít určovat, jestli prochází nebo neprochází proud, zřejmě použijete nějaký takovýto multimetr. Všimněte si, není to jenom čistě ampermetr, ale můžete zde měřit ještě něco jiného. Já se k tomu vrátím za chvíli, takže tady nějaké V a je tady teda nějaké to I. Také jo, a ampéry.
V, tak to si řekneme, a tady ještě nějaká omega, tak necháme si ještě na později. Tak, no a tak to můžou nějak vypadat ampermetry, které jsou někde v různých rozvodných skříních. Pojďme na takovouto úvahu. Mám zde dvě situace, kde vidíte vodu. Jednak je to tady ten vodopád a jednak je to tady ta louže na rovném chodníku. Tak já se teď ptám, na kterém obrázku ta voda teče. Tak vidíme všichni, že na tom levém obrázku, a teď, kdybychom chtěli zdůvodnit, proč teče, tak my víme, že voda poteče pouze tehdy, pokud bude tam nějaký spád. To znamená, víme, že voda neteče do kopce, ale teče shora dolů. Takže ty molekuly vody budou téct jedním směrem a je to z té vyšší nadmořské výšky do té nižší nadmořské výšky. Nepoteče to směrem nahoru, ale směrem dolů. Takže je zde nějaká polohová energie. Úplně stejným způsobem se můžeme zeptat, jestli bychom takovou úvahu mohli udělat i u elektronu. Jestli můžeme uspořádat pohyb elektronu taky jedním směrem. Tak, no asi otázka bude mít jednoznačnou odpověď, že ano, ale budeme tam muset těm elektronům také nastavit nějakou takový spád a tomu se říká napětí. Je to rozdíl potenciálu, toto jsou také potenciály, hladiny, potenciální energie, stejně tak je to zde. To znamená, musíme přiložit k tomu vodiči takzvané napětí. Takže elektrické napětí, značí se písmenem U, je fyzikální veličina, která způsobuje, že elektrickým obvodem začne protékat proud. Samozřejmě elektrický obvod znamená, že je tam vodič. Jednotkou je 1 V, opět po jednom z fyziků, tentokrát italský fyzik Alessandro Volta, který vydal ze třeba Voltův článek pro nás předchůdce dnešních baterií běžných. Tak, měříme napětí, měříme voltmetrem a schematická značka, vidíte, že je stejná, jak byla u ampermetru, jenom u ampermetru jsme měřili ampéry, když to tady měříme volty. A měření musí být vždy mezi dvěma body. U ampermetru jste viděli, že stačilo jenom do těch čelistí vložit ten vodič. Tady to tak nebude stačit, musíme opravdu mít dva body, mezi kterými měříme elektrické napětí. Tak, zdrojem, nejběžnějším zdrojem elektrického napětí je běžná baterie. Baterie se značí tímto způsobem. Jeden pól je kladný, druhý záporný, a to jsou ty póly. Kladný je dvakrát delší než záporný, protože jsou zde dvě čárečky na plus. Takovouto baterii asi všichni už jste někdy viděli a to napětí té baterie je, tady si můžete všimnout, že tady je plus, to minus se zde ani nepíše, protože když vyznačím, kde je plus, tak je zřejmé, že opačný pól bude na druhé straně. A mezi těmato dvěma póly je napětí 1,5 V, no to jsem vyčetl tady zde. Takže toto je baterie, 1,5 V tužková baterie. Tak, zdrojem jsou takovéto baterie pro nás, takže jenom na ukázku pár z těch baterií. Tak první je malý monočlánek, opět tady vidíte ten kladný pól a tady bude záporný. Pak zde vidíte tužkovou baterii 1,2 V a všimněte si, to je AA. A pak jsou ještě menší tužkové baterie, to je AAA. Tady máte 3 Ačka, ta je 1,5 V. Tak další, máme zde knoflíkové baterie, které se používají třeba do kalkulaček, do hodinek. A vidíte, že tato je třeba 3 V. A opět vidíte tady ten kladný pól plus. Stejně tak to plus je zde a stejně tak to plus vidíme tady. Máme tady ještě jednu baterii, to je 9 V baterie. Tady z boku je plus, ono to úplně vidět není. A tady jsou ty dva póly. Tak, ještě rozdíl může být ten, že tady všechny ty zbylé baterie jsou na jedno použití a pak je musíte vyhodit, když to tato baterie, ta první je dobíjecí, takže je to akumulátor a můžete ji opakovaně dobíjet. Tak, pojďme k tomu voltmetru. Tak, já zde mám autobaterii, to je zdroj elektrické energie u automobilu a všimněte si, že na tomto štítku je napsáno,
12 V, 830 A, takže je zde napsáno, jak velký proud je schopna ta baterie dodat a jaké napětí. No a samozřejmě v autě musí být také voltmetr, který nám říká, jestli ta baterie má dostatečné napětí. Takže ten voltmetr, pokud by byl v této pozici, tak to není správně, měl by ukazovat hodnotu 12 V. Tak, jinak samozřejmě voltmetr máme v multimetru, takže tady opět si můžete všimnout to, co už jsem zmínil před chvílí, že zde můžu měřit volty, můžu zde měřit ampéry, můžu zde měřit i ohmy, k tomu se dostaneme příští hodinu. A všimněte si, jsou zde dvě tady ty elektrody. Na napětí jsme říkali, můžu měřit pouze mezi dvěma místy toho obvodu. Takže multimetr. Tak, můžeme zopakovat. Takže elektrický proud je uspořádaný pohyb. To znamená, pohybují se stejným směrem. To znamená, pokud to budou jenom elektrony, tak jdou všechny stejným směrem. Pokud to budou ionty, tak kladné půjdou jedním směrem, záporné opačným směrem. Jednotkou elektrického proudu je 1 ampér a měří se ampérmetrem. Směr je vždy od kladného k zápornému zdroji a proud vypočítáme tak, že podělíme náboj časem. V kovech se pohybují pouze elektrony, v kapalinách a plynech kladné a záporné ionty. Elektrické napětí. Další fyzikální veličina značí se písmenkem U, jednotkou je volt, měříme ho voltmetrem a způsobuje, že tím elektrickým obvodem protéká proud. Zdrojem je jednoduchá baterie. Tak, my se můžeme vrátit teď k tomu příkladu, tak co asi toho Jirku napadlo? No správně, jeho napadlo, že tam možná budou vybité baterie, tak pojďte, co on udělal. Odběhl, vidíte, že už v ruce nese nové dvě baterie. Ty baterie tam vyměnil a baterka už svítí. Tak, velice jednoduché řešení. Tak, to by bylo vše k té dnešní hodině. Opět jenom odkaz na zdroje, odkaz na můj kanál a samozřejmě můžete celý kanál odebírat a už vám žádné video z matematiky ani fyziky neuteče. To je ode mě vše a u další hodiny se těším na shledanou.